ta první půle z vaší strany nebyla, bůh jak kvalitní. Tak určitě ne, protože my jsme tenhle zápas měli velký limit, protože 6 hráčů je nemocný, takže jsme poskládali ten mančaft tak, aby jsme ten zápas mohli aspoň odehrát. Že na levice byl náhradní brankář a ještě kluci hráli s Horečkama, takže v tohle pohledu se to dá i omluvit. Věřil jste druhou půli, že tam ten vyrovnávací gol nějaký spadne? Tak určitě, tam bylo docela pozitivní, že jsme ten nedostali druhý gól a šance se, hraje se fotbal na 90 minut a bohužel, že jsme i neměli trošku štěstí, že v posledního rohu jsme mohli urvat bod. V zápise byl napsaný Martin Pinička s číslem 10. No, tak to je ta situace taková, že prostě máme 6 nemocných nebo zraněných, tak jsem se musel napsat na lavičku, kdyby se někdo zranil, aby jsme ten zápas aspoň odehráli v 11.